Hello, tady Hereslor, s námi Ruce a vítejte u dnešního speciálního videa. Vzal jsem kamaráda Belzebuba a šli jsme hrát GTA 5. A co myslíte, že nás napadlo? Co takhle udělat GTA Top Gear, který tady byl a znova by mohl začít, pokud se vám tuto série bude líbit? Tak ho napadlo, co začít jednoduše, americký muscle cary. Dragster. Takže, random, number, generator, takže, jedna rovná se normální auto, praktický auto, dva rovná se závodní auto, nebo dragster, a tři rovná se terénní auto. Takže, od jedničky do trojky, dvojka, takže závodní, lomeno sportovní, lomeno dragster. A teď cena. Takže minimum dáme takových 20 tisíc. A maximum dáme... Nebo minimum dáme 10 tisíc, tak to je zábavnější. A maximum dáme třeba 2 miliony. Ach jo, no tak dobře. Kvůli tobě. Generovat? 562 tisíc, takže do půl milionu si můžeme koupit káru. A nebo koupit levně a potom draze vytunit. Jo. Takže do 560 tisíc se musíme vejít jako dohromady. No tak to je... I z ten tuningu. Jak jsme omezen? A ještě nápad. Dej random generátor od jedničky do dvojky. Jednička bude legendary. Dvojka, san auto. Jo. Dva. Takže san auto. OK. Internet? A bude to, budeme teda dělat dragster, závodák, nebo co? Závodák, dragster ne. OK. Takže závodák. Dáme klasický, pozor, dáme klasický nebo moderní? Tak si hodíme nějaký rok, takže minimum, já nevím, 1950 a maximum 2020 a spal nějaký nám to dá rok 1979, takže nějaký auto mám vybráno 80. let mám vybráno sportovní auto z 80. let. Tak já už jsem si koupil za krásný 278 tisíc. No a dojdu si pro ně. Mám si ho. Nebo si zavoláme sem a potom uvidíme si. Jak to uděláme? Jestli... Teďka si sem zavoláme, porovnáme si, co jsme koupili a pak je vytuníme. Jo, tak bych to udělal. OK. Co jsi koupil? Ještě nic. Aha, mě už to za chvilku přijde. Sportovní auto z 80. let. Golf, ale ten je za milion. No. Fiat 500. To se nevejdu do toho půl milionu asi. No, to je pravda. Tohle vypadá docela dobře. Dodge, Mustangy první. No, já tady koukám na Tampu, která vypadá docela dobře. Tampu? To budem docela spolu sehraný, jestli budeš tam, jestli bys šel do Tampy. No vypadá to, že půjdu do Tampy, no, protože nic jiného tady asi není. Je tady Čeburek, ale... No tak to asi ne. Vešel bys se doprava do Gauntletu Classic. Ale ten je... To by ti zbylo 20 tisíc na tuning. No, to je málo. Potom ještě, co je tady starý, Hermes, Alabama Hermes. To je na... Jo, to je za 535, do prdele. Dvou dveřovky a san auto. Jo. Vapitr. Tam je Hermes, jo. Aha. Za 535. A jo. A to je moc drahý. Rhapsody by šlo teoreticky. A nebo Blade. Na ten jsem taky koukal, no, ale ten asi nebude dobrý na... zatáčení a tak. Mhm, no to potom Dukes. Noho, ten Beater Dukes, ten dobrý. Stallion. Prej.
Stallion. Můžeš Stalliona. Gantlet, to je zbytečně moderní. Mhm. Nevím, ta Tampa se mě docela líbí. Nebo ten Beater Dukes, ten mě přijde takovej jako docela Beater výhodný. To jsem si objednal. A. A už je přišel. Mechanik. Pane mechanik, volám si auto. Volím si tebe. Já beru tu Tampu. Máš Tampu? Jo, ale ne, mám plnou garáž. No, nahradím tím Rolls Royce, protože je hrozný. Já jsem se trhl do toho nightclubu, který mám prázdný. Hele, už je tady. To je Tampa. GTAčko jsem si klap. Animace. Tak. Takže moje Tampa mě stála 375 tisíc, takže mám máš ještě asi 300 tisíc na tunění a někdo mě do toho naboural. Mě stála 362. A už je to poškrábaný, pojď se něco podívat. Rockstar. Já vím, když to je Beater Dukes, to tak má být, že je poškozený a pak si ho opravíš jakoby. A prej je pomalejší než normální Dukes. Vidím, no. Růza. To je popelnice. Ale pěkný. Tampa. Tampu jsem nikdy neměl. Neměl? Ne, na Tampu se velmi těším. Ona být dobrá. Ty vole, ono už to skáče. Hnedka ze začátku. Takže teď se jde tuzingovat. Doprava. Jo. To máš rychlejší. Zapnu kalkulátor, abych věděl. No tak já půjdu do levného tuningu, já nepůjdu do úplně plného. A kam pak s tím pojedem? Na Karmit nebo kam? Asi nejspíš. No, jak bys to udělal? No, mohli bychom jít na tu hliněnou tráť. Pak na letiště, pak na Karmit. Já bych šel asi na hliněnku. Jde tam dělat jak kolo, jde tam dělat jak sprint. Dal, na všechny půjdeme, na všechny. Ok, proč ne? Takže 560 tisíc minus 375 tisíc, takže mám necelých 200. 185 tisíc. No, co říkám. To není moc. Ježišmarja. Mohlo to rád být, jak upravo. Takže začnu. Brzdy nepotřebuju, motor potřebuju. 33 500, pane bože. To je hrozně drahý. Turbo. Turbo? Ty vole, ty kapoty. Ty jsou drahý jako prase. Moje. Já se našel něco pěkného. Jo. 20 tisíc, to bylo drahý. Klaxon je zbytečnost. Světla jsou zbytečnost. Livery. Rusty livery. Ne, díky. Bílý pruhy. Černý pruhy. To je hodně hezký na to. Plameny. Moje nejdražší věc, co jsem zatím na to koupil, jsou je livery. Aha. Chrom. I když chrom můžu dát jako sekunda. Jak to ty jsem měl odemčený? Prdele, ta hra si z ní dělá sranu. Ale nechám základu, abych měl penízky. To Tampa se dá docela dobře tuzingovat, to je úplně jo. Překvapující. Za tak málo peněz? Aha. Merika vlajka, můžu si tam dát Merika vlajku na to.
Jo, to udělej. A nebo australskou vlaku. Hrozný. Belgická, kanadská, ruská, německá, italská, irská, Jamajka, Japonsko, Norsko, Rusko, Skotsko, Švédsko. Ne, to by to muselo zapálit. Já jsem to udělal pěkný, mě to připomíná to auto, co měli ty Tajci v Vice City. Jak měli ty Hermese. No. Aha. Jo. 13 000 za křídlo, to je hodně. Já zakřížel 15. Tak. A mám ještě asi, mám ještě necelých 100 000. Takže to dám do prst. Já mám ještě 35 táců. Tak to si můžeš dát maximální brzdy. Brzdy to dělat nebudu. Mám To si hotovo. radši koupím nějaký hezký kola. Mám hotovo. Ještě si to nabarvím. Proč je noc? Za kdy bude? On je teprve půl čtvrtý ráno. Myslím, že se ti to bude líbit. Já. Z takový plechovky bílý. Nedal jsem tam žádnou úpravu výkonu. Nedal? Ne. A to je blbé. Jediný, co tam je, tak je turbo. To je všechno. Jinak jsem nic neměnil. Z důvodu, že to je masakára, takže by to driftovalo. Protože GTA, točko. Za mě je to sexy auto. Jo. Mně se to líbí. Nedal jsem v tomto nemyslný supercharger. Já takhle to. Mám 10 000, tak si koupím hezký kola, doufám. A A GTAčko já řekne. to půjde. GTAčko řekne. Nope. Hele, ani bych se nedělal. Koukal jsem na tu fotku, co jsem ti včera posílal. Jakou? Začal jsem natáčet Skyrim. Já, viděl jsem. Dneska vyjde. Epické. Dneska vyjde. 6. Dneska v 6 by měl vyjít. A má to hodinu až čtvrt. No. A víš, kolik mi to zabíralo výsto? Ne. 17,5 giga. Hustý. Protože proč? Já jsem se ještě na chvilku vrátil do Tutuírny, protože mi něco napadlo. Jsem si tam nedal totiž klec. Já jo. A No, já jsem mi koupil klaxon a nevšiml jsem si, kolik stojí, takže ho dám zpátky do normálu. za kolik jsi ho koupil? Do 25 000, to je hrozný. To je zbytečně moc. Jsem si vůbec nevšiml, kolik stojí. To je hrozné. Mám ho to? Čekám linku. Auto. Kdybych chtěl, můžu ještě do toho dát barevný světla, ale nebudu. A hlavně se mi nechce do car meetingu. Jo. A nebo do arény. V aréně to je dražší. Tak já mám hotovo za 182 960. Hezké. To bude správně americký, hustý. Že je pěkný. Dobrá klec s nitrem. Že je Co to pěkný. má hezký koberečky? No má imponte koberečky. Jo, a vzadu máš to, na benzín, myslím, závodní nádrž. Myslím. Jo. Vypadá hustě.
Mně se hodně líbí ty základní kola na něm. Právě plechovky. Je tam něco, co se ti na tom nelíbí? Asi ne, ono je hustý. Vypadá správně, americky. Právě, není nějak přehnaný. Právě, že je přehnaný a to je dobře u amerického auta. A to je dobré. Jaký má koberečky Tampa? Pojď se něco podívat. Nemá. Sleduj světla. Jo, to má ty vytlumovací světla hlas, vlastně. To je hezký auto. Mám ho vůbec? Jo, nemám. Tak si ho koup, kdy to je levný. Jdu si ho koupit a pak si ho nějak vytuzinguju. Mně se líbí, jak se točí ten hřeben. A hlavně, když já přijdem, tak se otevřou ty. Ten jo. Ten supercharger. Peter Jukes, objednat. Do Arena Workshopu, třeba, je mi to jedno. Ta Tampa se mě docela líbí. Je hezká. Vypadá, připomíná mi ten Hammondův Mach 1 Mustang. Mně taky, no, dal jsem mi tam, jo, vlastně ten klakson tam nemám. A já jsem měl tady tu crew barvu, protože to je nějaká BMW zelená. A ona vypadá dobře na tom. Tak pěkný. Interiér, hezký. Interiér se nedá měnit, jenom ta klec. Aha, právě. A to je správná taková stand klec, že no, má překližku. Mně se nejde právě ta látková střecha. Já jsem si tam dal právě lakovanou. Jo. Já bych si ji dal, kdyby šla nabarvit černě. Mně se líbí, jak je, když je černá. Že když je zelená, tak je to už moc zelený. Jasně, no. No. Pak jdeme na letiště. Jo. Jasnáčku hrabe. Takovým divným způsobem. Jakým? Ale. Mě problikáme textury. Všim si, co je vedle nás? Letadlo. Pojď na runway. Jo. Jde na tu krátku. To nám bohatě se to tučit. Akorát bacha vzadu, tam je hlína. Co tam děláš? Cože? Co se radíme? Tady. Hezky se zajít do svých řádků. A srovnej se. Kola nakonec bílý čáry. Hezky. Ono to driftuje. Tak řekni. Já mám startovat? Nebo mám hodit granát? Jo, hoď granát. Čekaj, než si stáhnu bokínko. Jo. A? Já se ho nechci rozbít. Já taky ne. Taky dělám, že si ho stahuju. Můžu? Jo. Tak až bouchne, tak jdem. Ty vole. Jedu, Tampa. OK. 90. To je pomalý, ta Tampa. Já už toho více 100. Ne. Já už toho více ne. Ne. Vítězství pro Tampu. Dáme ještě jednou. Ale ten Gauntlet by byl rychlejší, kdyby si tam dal ty upgradey. Na to nemám peněžky. Já jsem šel nejdřív upgradey a až potom jsem si zase bílý penízky kupoval kosmetický věci. Asi, jo. Teďka dáme bez power startu, prostě bez zvedání na zadní. Jo. To možná budeme na stejnou. Hážu, jo? Ty vole, kam to letěl? Já ho vůbec nevidím. Okay. No, mám lepší start, ale ty mě... doženeš mě. Lapit! Jet class, nebo jak se to čte. To je těsný.
No tak, Tampa. Na stejno. To bylo dobrý. Takže dám ještě jednou. To bylo hodně štěný. Dám ještě jednou, protože tohle bylo fajn. Tampa víc točí kola, má při startu. Má míň gripu. Shit. Kam spadnu? Shit! Co je? Aha. Hustý. Se narovnám. Už ho hodím? Kde je? Na měsíci. Už. Jo. Ty vole, to je hodně těsný. Tampa už se chytla. Tampa! A ta Tampa je pomalá, jak prase na to, že je plně vytuněná. Vyhrál si sprint. Jo. Ne. Já jsem si to škrtnul. To naboural. Jo, ale nic to neudělal. Epicky. Teď ti to otevřelo kapotu. Já ji vidím zavřenou. Já vidím pootevřenou. Synchronizace. Počkej, tak to uděláme jednoduše. Počkej, když kapota nejde otevřít. Teď to máš úplně pochroumaný. Hezky. Ne! Ti hodím granát na auto. Ne, ne. Moje Tampa. Ten granát zase odletěl do vesmíru. Ježiši Kriste. Podívej se, jak lítají daleko. Nemáš za play nějaký? Ne, nemám. Super hot. To tady není. Super hot. Super hot. No, tak kam teď? Na bahnitou dráhu. Ok. Vím. Protože se načítá mapa. Tak, jsme tady. Takže, kde začneme? Nezačneme tam. Já bych se chtěl tam vzadu. Že jo? Že co? Taky nad tím přemýšlím. Ty vole. A šuplo tu, to bude zábava. Hele, ale čup, jaké rychle. Moje mít super rychlá zpátečka. Jo. Škoda, že mocné menu nedovolí tachometr. Aha. Takže vole. Zase bez ježdění na zadních. Ne, teďka se zadním. Jedno kolo. Jo. A potom druhý kolo, víš co, klasicky. Jo. Takže, hážu granát. Nehráš ho granát, protože mi někdo volá. Ron. Na ty lidi ho, hoď. To bude zábava. Ho trefím do hlavy, už to vidím. Žer. A port. Jeď. Jo. Stavrame. To je pomalý jak hovado na té líně. Ne. Wow. Tam. Americký auto nezatáčí. To je hrozný. Tampa. Ty vole, to vůbec nejde. Já jdu 70 mít za hodinu a rychleji to prostě ne. Nedělej. Já mu kroutěk úplně naplno a víc to nejde. A vyhrál jsi. Jo. Tak, zastav. A pojedem dozadu. Já dodělám tady to kolečko. Jo. Vždycky tady, hele, skončíme to vždycky tady u druhý cedule. Jak jsou ty televize? Tam jsou ty televize, naproti těm tribunám. To kolo bude končit u ty druhý. U tebe prostřed. Jo? Jak? Co? Tam, tady nalevo jsou cedule. No. A skončíme u tebe prostřed. Jo. Hele, zase tady jsou obětní bedanci. Čekám. Já bych jim karnovali, abys na ně mohl znovu hodit granát. Jo.
Sorry. Ale no tak. Já si opravím káru. Jo. Dobrý, jsem to uprojel. Protože když se opravuješ, tak seš jakoby v tom... Mě to publikání neukazuje, takže nevím, jak dlouho jako můžu. Asi 5 sekund to je vždycky. Hážu. Jo. Ty vole. Takže to je normální ježdění, ne zadníma. O ty vole. Pestar. Jumpa! Teď popoček nás zpomalí. A 3, 2, 1, start kola. Tohle prvou bu. Ne, přetáčí se. Tampa, jo, Tampa zatáčí, ona zatáčí. A ještě jsem zapnul časovač a řeknu ti, jak dlouho bylo tady to kolo. Uh-huh. You guess. Tampa, je to Tampa. Tampa. Vítězství pro Tampu. 28 sekund. 28? Aha, na kolo. Portující Tampa. Já jsem tě viděl ve zdi. Ty vole. Jo. Ty skončil ve zdi. Hustý. Ty jsi si porknul a vyskočil doslova z závodiště. Ty vole. Tady by, představ si teďka, tady mi ty kola na driftování. No, to by bylo hustý. To musí být strašný. No, takže, vyhrál jsi sprint a vyhrál jsi špinavý kolo. Jo. Teďka čeká slalom v LS Kart Meetingu. Uh-huh. Což myslím, že vyhraješ, protože moje auto nezatáčí. Jo. Já si dám dirt na maximum, tak tam je špinavá. Oh, chudák auto. Vidíš, jak je špinavá, vidíš? Jo. Jak je ta střecha hnědá? Jo. Tak jo. Tři. Já si opravím káru. Okay. Začal si blikat ty, ne auto. Tři. A ona mě nejde opravit, to je jedno. Aha. Užívej rozbité auto. Mě svítí a mám to zavřený. Můžem? Jo. Jsem trošku křivě. Ne, ty seš křivě. To je jedno. Tři. Dva. Jedna. Start. Ty vole, co to bylo? Se to přetáčí. Idiot. Vole. Jedu jedno. To se to portuje. Modrý kolečko, dobrý. GTAčko není optimalizovaný. Rockstar. No jo. Hraju si z GTA 6. Je to 10 let stará hra a ještě to není optimalizovaný. Víš, co jsem včera streamoval? Ne. Nejnovější Brutal Doom Zor 20. Husté. Na nejtěžší obtížnost, co tam je. Hrali jsem Ultra Nightmare. Uh-huh. To znamená ty na jednu ránu, oni na jednu ránu. Uh-huh. A brokovnice je oficiálně ta nejhorší věc, když jde proti hopu. Jo. Chceš říct důvod? No. V ty nový verzi se náboje od brokovnice odráží. Aha. To znamená, že oni po tobě střelají, odrazí se to všude a ty se musíš krčit jak blbec z nějakého sloupu. Aha. A je tam sprintování, je tam Dark Souls roll přidaný. Aha. A je tam slidování. A konec, vyhrál jsi. Jo. Jak nečekané? Tampa je ultimátní auto. Nedáme to ještě jednou, když jsi na začátku vysekal a pak modrý kolečko. Jo, tak jo. Aby to bylo fair. Dopadne to stejně, to si věř. Ty. To auto je přehnaný. Čekám. Ale ne. Magor. Já jsem čekal, že skončíš v tom slopě. Neskončím, já mám profesionální řidičský dovednosti. Určitě. Podle stylu tvojí postavy v GTAčku to nefunguje.
Kdyby se dal GTAčko na volantu, tak nic neříkám. Já hraju Beamenji na volantu a asi to Corzu na volantu. Moje řidičské dovednosti, ultimátní. Viděl jsem tu novou od Corzu, pěkná. Koho? Tu novou asi tu jsem viděl, pěkná. Jo. Můžem? Aha. 3, 2, 1. Ty vole, ty zvíknu. Dobrý. Ty zase to přetáčím. Mám vnitřek a je to moje... Pane bože. Nejsem si jistý, jestli jsme synchronizovaný. Jo, nevidím tě supportovat. Ha! To bylo pěkný. To bylo epický. To byl závodní okamžik. Jsem byl teďka na sprintu. Jsem měl šanci si tě dohnat. Jak to, že ta Tampa je tak rychlá? Tampa je ultimátní auto. Nejlepší auto ve hře, je to oficiální. Mám pak nápad na další GTA papír. Jaký? Japonský speciál. To je dobré. Kuruma. Subaru Sultán. Už třetí bych měl. Dobrý nápad, poslouchuj. Já si vezmu Kurumu a ty si vezmeš Sultán. Kuruma nejde teda dobře tlumit. Ale jo. Myslím, že jí přidali nějaký polepy, takže může být hezká. Já na ní mám polep, který vypadá jak starý Mitsubishi Rally auta. Takový průžek. Černej, bílej. Co je to teď otočilo? Ale auto prostě není dobrý na zatáčky. To je na sprint. Tampa taky není nějak výborná tady, ale... No. Lepší, než jsem čekal. Mám rád zdi. S tímhle autem. Co? Tohle auto má rád zdi. Jo. Ještě mi to začal samo zatáčit. Vítězství. To bylo dobrý. Fakt. Zase sloup. Tak to byl epický závod. Čekáš ve finiši? Kroužím kolem sloupu. And cross the line. Mě nemám světla. Ne. To nejhezčí Nokia. No. Jau. Pojedem ven, úplně ven. Aha. A dáme si zhodnocení aut. Dobrá. Jo. Exit. Tak. Někam zaparknem, někam pěkně. Načítej se, ty šílená, jo. Takže opravit. Mně se to nechce načítat. Ne. Ne. Na ti to nekrešne, to by bylo smutné. Mám pořád bílé kolečko. Nega. Lamar, to je taky skvělá postava. Jo. Krasi to debil. Kde zase seš? Tady. Kármit. Já jsem tě neviděl. Mě jsi zmizel z mapy. Smutné. Jak kdyby ses odpojil. Tohle problém to kde čokoliv někdy. Kapota. Já nemůžu.
Tohle nemůže otevřít kapotu, ne? Ne? No, protože tam je ten charger. Jo. Smutné. Jsem velmi rád, že Tampa má na motoru nápis velký The Class. The Classe. Nevím, jak se to čte. Já nemám lampičku. Já nemám lampičku. Ty nemáš lampičku. Já jsem pistole. Ano. A to tvoje auto má hezký koberečky vevnitř. Imponte koberečky. A jo. Ach, kvalita textur v kufru je hrozná. To vypadá jak sedadla v autobuse, vyfoucený na Nokia. Ale líbí se mě to. Já mám nagranátové tu lampičku. A ty jsi neopravil ten nárazník vzadu. To je jedno. A ne, vepředu, vepředu. Protože aut... A vepředu jsi taky neopravil ten. To ne. Já to vidím v pohodě. Tady, tady je rozbitý, tady. Já to vidím. Levej. Já to vidím v pohodě. Ne. Tak to oprav. A to nejde, když to je možnost v tunírně. Joha. A, to je jedno. No, tak jak hodnotíš svoji tam? 10 z 10. No, 9. Protože to pomalý jak hovado. Ale vypadá super. Zní super. Vypadá super, vypadá pěkně. Uznávám. Je to moje oblíbený muscle auto v GTAčku. Od teď. Tampa nejlepší. Takový auto hlavně co potkáš všude a ono to jako je pěkný. Ona nejezdí na ulici, ne? Jezdí. Já myslím, že ne. Jezdí? Ne. Ne. Skoro pořád. Tampa ne, tady to jezdí, Vigero, to je Vigero. Podobný. No jo, jo. To tady teď projeli dvě. No. Jak hodnotíš ty svůj Gauntlet? Beater Dukes. Zbytečně moc výkonu, protože Amerika. Pěkný vzhleduje, ale nejhorší co je to ovládání. Jak jako? No zatáčky. Jo. Tak je to americký auto. No smyká se zbytečně. Já to... Já chci taky mít v reálu auto, který má kapotu na dálkové ovládání. Jo. No, tak jako za mě pěkný. Jako... Souhlasím. Povedli se v obě. Povedli se v obě, jsou fakt jako pěkný. Aha. Viděli jste video od kanálu Dámehru.cz? Pro podporu videa stiskněte tlačítko odběru. Můžete taktéž napsat komentář, či dostavit se na náš Discord. Jsme rádi za každou podporu.